Hezký den. Dnes budu odpovídat na otázku ženy, která mi píše toto. Cítím se v sexualitě úplně uzavřená. Už jsem ve stádiu, kdy nesnáším sex ani doteky. Stačí, aby se mě muž začal dotýkat a moje tělo se stáhne do křeče. A všechny moje buňky v těle křičí, nic nechci, přestaň s tím. Manžel mi vyčítá, že se s ním nechci ani líbat a je frustrovaný. A tak od něj slyším, si divná, co si to za člověka, že mu nechci dát rozkoš. Jenže mě většina dotyků a líbání nevyhovuje, protože to ve mně evokuje, že chce zase sex. Jsou doteky, které mi nevadí, ale pak i doteky, které mají už takový jiný podtext. Můj partner pociťuje sexuální potřebu nejlépe 3x denně. Omezili jsme to, nebo snížil to na 1 denně, někdy i víckrát. A jeho potřeba je dost často víc, než je můj deficit spánku. Zbudí mě v noci víckrát během týdne. Takže pro mě únava, nepohoda. I když je sexuální aktivita každý den, je frustrující, je bez radosti a robotická. A já se bráním pronikání a ukazuje se tam hněv na partnera. A partner je zase frustrovaný, že je to bez vášně. Já užívám antikoncepci po celou dobu tohoto vztahu a nikdy jsem neměla větší potřebu sexu, než bylo třeba i jednou za měsíc. 2 až 3x za týden už pro mě bylo skoro moc. A z toho nesouladu v sexualitě vzniká hodně problémů a frustrací na obou stranách. A pak se to ukazuje i v dalších oblastech společného života. Mám sama v sobě rozpor, chci být otevřená sexualitě, chci být spokojenější, ale na druhé straně mě ubíjí představa každodenní sexuální činnosti. Jednoduše nevím, jestli je na to nějaký kurz, nebo co s tím. Tak, já moc děkuju za otázku, která v sobě obsahuje několik důležitých témat, o kterých bych ráda promluvila a současně i nastínila tu cestu kudy ven a současně i na co si dát pozor a co neprohlubovat. A v první řadě je tam hodně faktorů. Já začnu tím jedním, který na mě vyskočil téměř ke konci otázky, a sice antikoncepce. Když jako ženy bereme hormonální antikoncepci, tak se výrazným způsobem stlumuje naše sexuální prožívání. Ta antikoncepce na většinu žen působí tak, že jakoby zarovná všechny emoce a zarovná tím pádem i určité propady, ale zarovná i ty radosti, ty vrcholy. A řekněme, že zarovná i sexuální prožívání. A pak je tam taková určitá neutralita v tom sexuálním prožitku. Pro většinu žen to ani není tak, že by jim sexualita vadila, ale ani jim to nepřináší žádnou větší rozkoš. Protože hormonální antikoncepce výrazně přispívá k tomu, aby se utlumilo naše prožívání. A tím pádem řada žen taky zažila, že ve chvíli, kdy vysadili hormonální antikoncepci, tak se dali na pochod jejich emoce. Někdy to bylo v těch následujících měsících třeba i tak jako na houpačce po tom vysazení té hormonální antikoncepce, když se to zase dorovnalo. Ale libovali si pak, že víc cítí své pocity, že i třeba víc cítí, jak jim partner voní, nebo naopak zjistili, že jim nevoní, protože v době, kdy brali hormonální antikoncepci, nebyli tak schopné rozlišovat. Tak to je jeden z faktorů, který se může u hodně žen podílet na tom, jakým způsobem prožívají sexualitu. A podle toho, co vnímám ze zkušenosti žen, které hormonální antikoncepci brali, tak je tam zkrátka taková větší šance, že se to potěšení, že sexuality nebo potenciál potěšení výrazně sníží. Tak to je jedna věc. A já vím, že tady na to pak navazuje otázka, aha, takže co, kondom nám vadí? Kondom je pořád taková docela dobrá varianta, která je neinvazivní pro tělo ženy. Ano, může stlumovat určitým způsobem prožívání. Na druhou stranu, my máme tak obrovský potenciál prožitku v těle, kdy i skrz ten kondom můžeme hodně výrazným způsobem cítit.
No a pak je tu i varianta přirozené antikoncepce, kdy si ženy sledují plodné a neplodné dny a řídí se tím. Nebudu zabíhat dál do detailu, každopádně je to jedna z věcí, na kterou jsem chtěla upozornit, že se může podílet na tom, jakým způsobem vnímáme sexualitu a i další věci v našem životě. No a potom k té sexuální potřebě. V otázce bylo zmíněno, že partner by si přál sex aspoň tak dvakrát, třikrát za den, což bych řekla, že souvisí s několika faktory. Může to hodně souviset s jeho životním stresem, který ho uvádí do určitého napětí, může to být třeba pracovní stres a potom ta forma vyvrcholení je určitá forma, jak se zkrátka vypořádat s tím přetlakem, který je uvnitř těla. Ženě většinou tento typ sexuality nebývá příjemný, protože nějakým způsobem do sebe akumuluje, absorbuje to napětí z partnerova těla. A druhá věc, která se na tom může podílet, je ten fakt, že jak je zjevné z kontextu otázky, žena si to neužívá, to znamená, její tělo je jako kus masa, když to řeknu takovým syrovým způsobem. Ona není živá v tom těle, ona zkrátka tam jako podrží, ale neužívá si to. To znamená, její tělo není v tom odevzdání, v té měkkosti, v té reakci. A muž, když se miluje se ženou, která tam sice je tělem, ale to tělo není oživlé, není extatické, není duševně přítomná, tak ani pro muže to není uspokojivý zážitek. A tím chci říct, že muž třeba dosáhne vyvrcholení ve formě ejakulace, ale není sexuálně nasycený a proto potřebuje za chvíli znovu a znovu a znovu. Jo? Je tam ten sexuální přetlak, který vlastně vzniká i takovou určitou stimulací, ale i když dojde k vyvrcholení, tak tam nedochází k tomu spočinutí, k tomu nasycení, k tomu, jo, to je ono, paráda, teď to cítím, teď mám tu výživu určitou sexuality. A jak s tímhle zacházet, je na obou stranách důležité. Pro muže je důležité pochopit, že jeho sexualita není vázaná pouze na ženu, pouze na partnerku nebo jakoukoliv jinou ženu, ale sexualita, to je důležité pro ženy i pro muže. Sexualita se odehrává v našich tělech. A my jsme tím pádem ti strůjci toho, co prožíváme v sexuální oblasti na prvním místě. A my sami za to neseme zodpovědnost. Nemůžeme čekat, že nás partner nebo partnerka nějak dokonale uspokojí, dokud my sami neotevřeme brány svému vlastnímu sexuálnímu prožívání. A tady stojí za to zmínit, že co se týká sexuality, naše společnost je velmi limitovaná. Naše takové všeobecné ponětí o sexualitě je obrovským způsobem zúžené. A zatímco za sebou máme staletí historie, kdy nám bylo vtloukáno do hlavy historicky, že sexualita je hřích, že potěšení je hřích, obzvlášť pro ženy, pro ty je to ještě větší hřích, že bychom se měli za své tělo stydět, že bychom se měli za svou rozkoš stydět, že bychom se měli za své pohlaví stydět. Tohle kulturní dědictví pořád přetrvává v naší společnosti, ano, i v této moderní době, ale my se s tím pořád setkáváme, rodiče dodnes neví, jak reagovat třeba na to, když děti začnou zkoumat svá pohlaví, dotýkat se, je tam opět určitý závan studu, napětí. Většina lidí si dokáže vybavit nějaké okamžiky, kdy byly napomínáni jako děti, že si nemají sahat mezi nohy a podobně. Někdo si na to nevzpomíná, někdo si vzpomíná velmi barvitě, někdo si vzpomíná dokonce i na tresty, které následovaly. A tím chci říct, že určité rozpaky, stud a napětí kolem sexuality stále panuje v naší společnosti. A navzdory tomu, že dnes už věříme jako společnost, že sexualita je zdravá a prospěšná a že orgasmus je důležitý a že ho mohou dosahovat muži i ženy, dříve se věřilo například i tomu, že ženy nemají dosahovat orgasmu a kdyby ho náhodou dosahovali, tak je s nimi něco špatně. A jsou to čarodějnice. Každopádně dnes už je v tom obecném povědomí, že orgasmus je něco žádoucího pro muže i pro ženy. Nicméně ta naše těla jak kdyby stále nesla to historické dědictví v sobě. A i když by hlava chtěla, tak tělo nespolupracuje tak, jak bychom si přáli. A je tam určitá míra odpojení od našeho těla.
Projevuje se to horečnatým přemýšlením, projevuje se to fantaziemi, projevuje se to tím, že jsme zkrátka roztěkaní a nejsme tak přítomní tady a teď. Znamená to i to, že se orientujeme na budoucnost, když se milujeme, že přemýšlíme, kdy se uděláme, kdy se udělá partner, partnerka a tak dále. Je tam určité chtění, určité směřování za něčím a to je bytí v budoucnosti a ne bytí tady a teď. No a nebo vyloženě přemýšlíme nad věcmi, co se dělo v práci, co s dětma a neudržíme pozornost na jednom místě a to znamená ve svém těle, ve svém prožívání. Tohle je něco, co většina z nás potřebuje trénovat. Opravdu trénovat. Jaké to je, když tady a teď spočívám ve svém těle? Jaké to je být na 100% přítomní v doteku, v obětí? Jaké to je vnímat svůj dech? A je to praxe. To není jako, že teď si řekneme a bude to tak, ale my to potřebujeme cvičit a u toho si všimneme, jak naše myšlenky pobíhají zleva doprava, nebo jak nám naskakují nějaké fantazie a obrazy do hlavy a podobně. Nicméně, pokud chceme skutečně vyživující, uspokojivé zážitky v oblasti sexuality, tak tenhle trénink stojí za to. A znovu opakuju, je to trénink vnímání svého těla tady a teď. K tomu to tělo často potřebujeme oživit. Klasické klíče k oživení těla jsou dech, prohloubení dechu, pohyb, to znamená, že nejsme stuhlí, ale naopak dovolujeme našemu tělu, aby bylo v pohybu. A je to i zvuk, je to uvolnění hlasu, který je taky důležitý pro intenzitu našeho tělesného prožitku. A já bych doplnila, že pak je to třeba i dotek, který toto vše umocňuje. Nicméně dotek můžeme dávat sami sobě, můžeme ho přijímat, ale to využití doteku je právě skrze dech, skrze pohyb, skrze zvuk, tak aby se otevřela intenzita našeho prožívání. A tenhle trénink je jak pro muže, tak pro ženy velmi důležitý, aby se naše těla opravdu otevřela. To, jak prožíváme sexualitu v průměru naší populace, je skutečně zlomek toho, co můžeme v tom intimním životě zažívat. A já nevěřím tomu, že bychom se narodili s tím určitou jako znalostí mistrovství využití naší sexuální síly. Věřím tomu, že jsme se narodili s určitým pudem, s určitým instinktem, jak se rozmnožovat. Ale je to jako jakékoliv jiné umění, řekněme tanec, jo? Tak každé dítě dokáže tak nějak přirozeně poskakovat od přírody a radovat se z toho tance. A současně, když někdo chce opravdu tančit společenské tance, latinskoamerické tance, jiné tance, tak je to pak i otázka určitého tréninku a disciplíny a třeba i dobrého učitele. Jo? Malé dítě, které vedle sebe má rodiče, kteří pořád tančí a chodí na taneční různé slavnosti, tak to dítě se tam dívá, jak tančí ostatní a přirozeně se to naučí. A pak vidíte na Facebooku ty videa těch malých dětí, jsou jim 3-4 roky a oni dokážou perfektně nějaký latinskoamerický tanec. A mají to zkrátka, jak se říká, v krvi, ale ono je to podnícené tím, že oni to viděli vždycky kolem sebe. A naopak, když tomu dítěti nedáme ty taneční podněty, tak pravděpodobně ani nebude tančit vůbec, anebo bude poskakovat tím svým živelným způsobem, dokud mu někdo nevysvětlí, že u toho vypadá trapně a to dítě mu uvěří a už netančí. Jo? Podobně je to i s naším tělem v sexualitě. A tady tušíte, že jsme asi neměli úplně nejlepší vzory kolem sebe, neměli jsme to kde odkoukat. A teď nemyslím vyloženě, že byste měli koukat v ložnici rodičů, jak se milují, ale to, když naši rodiče mají barvitý, vyživující sexuální život, tak nějakým způsobem se předává do toho okolí, řekla bych na té energetické a buněčné úrovni. Naopak, když třeba rodiče zažívají sexuální napětí a sexuální frustraci, tak i tahle informace určitého napětí a frustrace se předává dál na děti. To napětí v těle my předáváme dál. Uvolnění a radost v těle naopak taky předáváme dál. A tím pádem si teďka někteří z vás povzdechnou, aha, tak to nemám asi úplně nejlepší kódy do života, co se týká předávání od rodičů. Někteří se možná zaradujete, že ano, ale řada z vás si řekne, no ne, jako tam bylo napětí, prostě
A o sexuálním životě rodičů asi nic nevím, nebo vím, že nebyl, nebo vím, že to bylo frustrující a podobně. A tím pádem my nemáme tak úplně dáno do vínku, abychom spontánně načerpali nějakou vyživující radost. Naopak máme určité šance, že jsme načerpali něco, co nám v životě nebude moc pomáhat. A když jsem použila ten obraz tance, tak dobře tančí ti, kteří tančí často a kteří to trénují a kteří se učí nové kroky a nové otočky. A zrovna tak je to s milováním. Pokud to tělo nebudeme používat za účelem prohloubení intimního prožitku, tak ono tak jako usne a stuhne a zakrní, co se týká těch prožitků potěšení a rozkoše. A naopak, když se budeme zdokonalovat v tom umění milování, tak i naše tělo potom bude schopné procházet takovým, řekněme, jako koncertem intimního prožívání, které je velmi naplňující a velmi vyživující. K tomu, aby se tak stalo, řada lidí, žen i mužů, potřebuje překlenout právě ty určité brzdy, které jsme v životě načerpali. To mohla být negativní sexuální výchova, typu fuj je to, co to děláš, kam si to saháš. Jo? A mohlo to být, že jste zažívali určitá příkoří v oblasti těla a sexuality, že se vám děti posmívaly, jak vypadáte. Ono, to, že vám někdo řekne, že divně vypadáte, se také odráží do naší psychiky. Málo kdo je imunní v oblasti dětství a dospívání vůči takovým poznámkám. A mohly se do vás vepsat i neúplně kladné sexuální zkušenosti z doby dospívání. A tohle všechno se nějakým způsobem střádá. A pokud my s tím rovnou nepracujeme vědomě, tak ono to bude brzdit i náš budoucí sexuální prožitek. Pokud například vím, že některé ženy v mládí, jak chtějí tu lásku od muže, tak prostě si řeknou, aha, tak aby mě měl rád, tak já s ním musím mít sex. Jo? A tak mají sex s tím klukem, i když jim to vlastně nic moc neříká, pak třeba s jiným klukem. Jo? Je to taková jako výměna, aby mě měl rád, protože nás ženy velmi zajímá láska. A takže tam pak ale vlastně vznikne to, že ta žena po určité době se odpojí od svého tělesného prožívání, pokud jí to nic neříká, a nebo jí to dokonce vlastně i začne vadit a zraňovat, tak tam dochází k tomu tělesnému odpojení. A pokud to jde ještě dál, a to se stalo v příběhu ženy, která poslala dotaz, tak to není už jenom takové neutrální, nic mi to neříká, ale je tam dokonce averze. My, pokud dlouhodobě vstupujeme do intimního styku proti naší vůli, nebo my se můžeme rozhodnout, že jo, že to chceme, že to je naše vůle, ale bez toho, aby nám to přinášelo radost a dokonce navzdory tomu, že vůči tomu máme averzi, tak nejenom, že se tělesně odpojíme a naše tělo přestane prožívat rozkoš, jakoby se sníží ta schopnost prožitku rozkoše, tak ale i si vytváříme averzi, takže nám potom vadí všechno. Vadí nám doteky, vadí nám dech partnera, vadí nám pak už jenom to, že přijde do dveří, jo? Že se to stupňuje víc a víc a víc. A my si tím obrovsky ubližujeme a taky obrovsky ubližujeme tomu vztahu. Proto je naprosto zásadní, abychom do intimního styku nevstupovali na úkor toho, že je nám přitom nedobře, že se musíme přemáhat. Ale to neznamená, že bychom se měli intimního styku vzdát. Tady je velmi důležité, abychom hledali v partnerské cesty, jak najít pro obě strany vyživující a naplňující sexualitu. Ta rovnice je jednoduchá. Když si žena neužívá intimní styk, ani muž si nemůže opravdu užít intimní styk. Ano, může se takzvaně udělat, může ejakulovat, ale to není žádná hluboká sexualita. To je zbavení se napětí. A pokud chce mít muž intenzivní, vyživující sexuální zážitky, tak potřebuje kontakt s partnerkou, která je oživená ve svém těle a která má hluboký sexuální prožitek.
Proto se mužům vyplatí, aby investovali pozornost do svojí ženy a do toho, co rozehrává její tělo, aby se naučili jejímu tělu rozumět, aby se naučili jejímu tělu naslouchat a dopřávat jí takové doteky, které jí rozezní. Jo, to tělo je jako takový hudební nástroj a když si vezmeme jakýkoliv hudební nástroj, piano, kytaru, housle a budeme do toho jenom tak mydlit, tak ty tóny, které z toho přijdou, jsou příšerný. A když začneme trénovat, tak ty tóny, které se linou, začnou být víc ladné, víc libé pro naše uši. A když trénujeme víc, tak je z toho nádherný koncert. A tímhle způsobem se dá naučit hrát na to naše tělo, tak aby ten prožitek byl tím pomyslným koncertem. Tak je to na jedné straně, řekněme tady v kontextu toho dotazu muž, který by se mohl naučit té ženě víc rozumět a začít se opravdu zajímat o to, co její tělo rozezní, co její tělo otevře, co způsobí, že ona vstoupí do sexuálního prožitku a ne, že tam bude jenom duchem nepřítomné tělo. A na druhé straně je to potom na té ženě, aby ona si řekla, já chci být živá ve svém těle, já chci, aby moje tělo a sexualita kvetly, co proto já můžu udělat. No a tady pro většinu žen s touto otázkou je pravděpodobná taková cesta určitého uzdravování se a navracení se do svého těla. K tomu patří i objevování a uvolňování potlačených emocí. A k tomu patří i ta vědomá aktivita toho, že jsem to já, kdo žije v tomhle těle, jsem to já, kdo prožívá v tomhle těle, jsem to já, kdo sama sebe chce cítit. A já proto zapojím pohyb, zapojím dech, zapojím zvuk, naučím se, jak moje tělo funguje, jaké doteky mé tělo otevírají, co je mi příjemné. A v tomhle ohledu bych typovala, že třeba v kontextu té dané situace, která byla popsaná na začátku, je pravděpodobně dost náročné, aby to ti dva zvládli spolu, když už je tam mezi tím tolik averze, tolik odpojení. A skoro bych řekla, že pro tuto ženu by mohlo být žádoucí, aby si prošla, řekněme, takové jako terapeutické masáže nebo terapeutickou práci s tělem. Pravděpodobně ideálně s ženskou masérkou, nebo minimálně v první fázi s ženskou masérkou a mít to jako takovou cestu, já se vracím do svého těla. A zapojila bych masáž, a když mluvím o masáži, tak tím myslím naši celostní smyslnou masáž, která je zaměřená na to, aby nás podpořila v našem tělesném prožívání, aby probudila naši sexualitu a aby případně i uzdravila to, co našemu sexuálnímu prožitku brání. A velmi efektivní v tomto je i takzvané vaginální mapování, které je zaměřené na probuzení v oblasti vaginálních stěn, uvolnění a probuzení cítění v oblasti pánve, v oblasti bříška a spolu s tím se zase opět probouzí i celé tělo. Tak já bych doporučila takovou jednak individuální cestu návratu do svého těla a proto je ta přímá práce s tělem nesmírně efektivní. Lze ji využít ve formě individuálních sezení, lze se vydat na výcvik. My pravidelně jednou nebo dvakrát do roka pořádáme výcvik celostní smyslné masáže Kortač, kde je zahrnuto i mapování, kde je zahrnuta celá řada technik pro spojení se sebou, se svým tělem a se svým prožíváním. A tahle zkušenost je obrovsky transformační a vede k ukotvení se v sobě a v sebepoznání. Jo? Není to jenom o sexualitě a o těle, protože tělo a sexualita jsou propojené s dalšími aspekty našeho života. A současně takový ten, řekněme, sestup nebo návrat do těla bych pak podpořila i skrz další cesty. To navracení se do těla a rozkvět plnosti našeho prožívání bývá červenou linkou v podstatě všech mých kurzů pro ženy, ať už jsou online a nebo offline. V tom online světě je to kurz Láska je tvůj zdroj, který je o vztahu k sobě, ke svému tělu, ke svým pocitům.
Je to kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který je o vztahu k mužům a i uzdravování vztahu k mužům, partner, ex-partneři, vztah s tátou. A i další kurzy, pak mám Láska, tělo, intimita, opět online kurz pro ženy, který je o našem těle a naší intimitě. Takže tohle bych doporučila každopádně, je to online, je jednoduché se do toho zapojit. Nikdo se nemůže vymlouvat, že nemá čas se někde zúčastnit, že nemá čas někam jet, že má doma děti a nemůže. Zkrátka tohle je něco, co můžeme, není na to potřeba extra moc času, ale je to velmi důležité a podstatné pro to, abychom si dopřáli takové hluboké setkání se sebou. Protože ta otázka, která byla položena na začátku, je otázka z místa obrovského odpojení se od sebe, obrovského opuštění sebe sama. Jo? Je to opravdu, mě úplně smutno, jak to říkám, je to obrovské opuštění sebe a jak kdybych nechala samotnou sebe a je to taková zrada vůči sobě. A tohle je potřeba změnit. Jo? Z toho odpojení si říct, OK, sice teď nevím ještě jak, ale já se nějakým způsobem chci vrátit k sobě, chci se vrátit opět do svého těla. Takže já bych tady zapojila tyhle léčivý programy. Zmíním tady i kurz Znovu zrození sexuality, což je online kurz, který probíhá kdykoliv, není vázaný na nějaký konkrétní termín, a vy si ho pouštíte ve svém vlastním čase. A je to kurz, který je aktuální nejenom pro páry, ale i pro jednotlivce. Je tam spousta cvičení obsažená, která se týkají nás samotných, protože, jak už jsem říkala na začátku, my prožíváme sexualitu ve svém vlastním těle a jsme to v první řadě my, kdo máme v moci, aby se naše tělo opět oživilo a probudilo. Tak to jsou moje doporučení pro ženu. Jo? Udělej maximum pro to, mnoho z toho by se dalo aplikovat i na muže, jo? Ale říkám to teď pro ženu, udělej maximum pro to, aby si se probudila ve svém těle, aby si vnímala svoje tělo, aby si uzdravila svoje prožívání, aby si navrátila svoje vlastní emoce, vysaď hormonální antikoncepci, zapoj vědomou láskyplnou práci s dotekem, oživuj svoje tělo skrz tanec, skrz dech, chtěj sama sebe poznat, sama sebe ve svém těle, sama sebe ve svém prožívání, uzdrav cokoliv, co ti brání v tom, aby si sama sebe cítila, protože my se většinou odpojujeme z nějakého důvodu zranění, většího nebo menšího traumatu, kdy nám bylo v životě tak bolavo, že jsme se raději odpojili a začali jsme necítit. Jo? No a to je ta individuální cesta. U muže bych taky řekla, udělej maximum pro to, aby si zjistil, jak hluboká a intenzivní může být tvoje sexualita. Že to není jenom o ejakulaci, není to jenom o tom se vystříkat. Už vůbec by si neměl, to se ani nedá říct jinak, než tak syrově prcat ženu, která je vypnutá, která nemá žádný hluboký sexuální prožitek. Je velmi důležité poznat tu kvalitu sexuálního prožívání, kdy poté nebudeš mít za chvilku potřebu znovu a znovu a znovu se udělat, ale kdy budeš cítit určitý klid a spočinutí a výživu a náboj. Jo? A tohle si osahat je v první řadě taky individuální cesta, která se dá rozvíjet skrz masáže. A tady je to stejné, co už jsem říkala předtím. Individuální práce s dotekem a celostní smyslnou masáží, transformační výcvik, celostní smyslné masáže Kortač, budeme ho mít opět v létě. Pak klidně program Znovu zrození sexuality, ten je určený ženám i mužům. Pokud třeba jako muž, to nevím, tam typuju, že to třeba není tak aktuální v daném kontextu, ale pro mnoho muže je to obrovsky tíživý téma, vyčerpávající je pornografie a závislost na pornografii, která obrovským způsobem odpojuje od těla, snižuje schopnost prožívat naplnění v tom intimním životě, limituje schopnost prožívat cokoliv sexuálního s živou, reálnou ženou. A tam je potřeba udělat maximum pro to, aby ta pozornost z té pornografie a fantazí a hlavy se vrátila zpátky do těla, do pánve. A my jsme se vrátili do toho tělesného prožívání.
I tohle je opět trénink především individuální. Jo? Ta sexualita není jenom o partnerském životě, ale ta cesta je, že my každý za sebe vezmeme do ruky svůj vlastní sexuální život, tu zodpovědnost za něj, a potom partnersky se potkáváme už s určitým sebevědomím, s takovým ukotvením v sobě. A to je ten ideální stav, kdy my jsme každý v sobě plný a jdeme se obohatit tím vzájemným dotekem. Jo? No a co se týká partnerského života, tak tady bych doporučila zkoumat takzvané vědomé milování, které je velmi vyživující, prohlubuje, probouzí úplně takový jako nový typ vášně. Pro mnoho žen je to velká brána takového sexuálního procitnutí a rozkvětu ve vlastním těle, což se potom zase i odrazí na prožitku muže, který když se miluje se ženou, která je rozkvetlá sexuálně, tak i ten muž má pochopitelně úplně jiný typ zážitku, než když ta žena je stažená a uzavřená. Takže vědomé milování bych doporučila prozkoumat moc. Když byste chtěli vědět, kde, je to součást našeho retreatu pro páry, který pořádáme jednak jako rezidenční víkendový kurz, jednak jako online víkendový kurz, kde jsme připojeni přes Zoom, a v tomto případě je potom ještě přístup do toho kurzu na minimálně měsíc, a teď nově se rozhodujeme, že to uděláme ještě na delší dobu 6 týdnů, kdy vy se můžete znovu vracet k obsahu toho kurzu. Pak je to i program Tajemství šťastného vztahu, který není vázaný na jakýkoliv konkrétní termín, a vy si ho zkrátka pouštíte, máte k němu přístup na několik let. A ten se týká jak partnerského života, tak intimního partnerského života a vědomého milování. Takže zdrojů je celá řada, a ať už začnete odkudkoliv, tak je to dobře. Ta hlavní myšlenka, to hlavní poselství je, buďme každý z nás zodpovědný za svůj sexuální život, za svoje tělesné prožívání, protože je to naše tělo a my máme v ruce klíče k tomu, abychom se v těle cítili spokojeně a radostně. Jo? Nevěšme zodpovědnost za svůj sexuální život jenom na partnera, to, že někoho máme nebo nemáme, a to, jestli on či ona se nás hezky dotýkají a hezky se k nám chovají. A tohle pak dává i obrovskou svobodu a radost do toho partnerského intimního života. Tak já doufám, že vás tohle vysílání inspirovalo. Jsem za to, že velmi stojí za to pečovat o své tělo, pečovat o své prožívání. A současně, pokud se nacházíte v místě, kde vaše sexualita úplně nekvete a vy se necítíte ve svém těle nějak skvěle, vězte, že za to úplně nemůžete vy, že na tom má obrovský podíl naše společensko-kulturní situace, naše historické dědictví, staletí, kdy se věřilo, že tělo je hříšné, že sexualita je hřích, že bychom se vlastně měli odpojit od toho svého těla, že bychom se za něj měli stydět. A přesto, že si říkáte, to už dneska, to už nikdo tomu nevěří, tak já za těch 20 let, kdy pracuju s lidma v oblasti sexuality, vím, jak obrovskou roli tohle stále sehrává v našich tělech a opravdu nám to může kazit život, ruinovat radost ze života. I když je to hodně podprahové, tak že si to ani neuvědomujeme, tak to hraje velkou roli. A taky vězte, že ta míra radosti, blaženosti a uvolnění a výživy, kterou můžete ve svých tělech zažívat, je obrovská, a že když se dokážeme otevřít do tohoto typu prožívání, tak to obrovským způsobem posiluje i naší životní radost a lásku, a opravdu to stojí za to. Tak vám všem držím palce, ať máte co nejkrásnější život a vaše tělo se raduje a tančí a vaše srdce je otevřené. A pokud k tomu budete chtít další podporu a inspiraci, využijte některé ze zdroje, o kterých jsem mluvila ve videu. A já vás moc ráda budu provádět a hlavně budu mít velkou radost, když všichni budeme žít ve společnosti, kde, jak už jsem to zmínila, děti budou mít takovou přirozenou inspiraci ve svých rodičích, kteří budou šťastní, naplnění, budou zaplavení láskou, jejich těla budou živá, budou se radovat a tahle láska a živost se bude automaticky přenášet na další generace.
Pokud vás tohle video inspiruje, budu určitě ráda za sdílení a mnoho dalších zdrojů a inspirace najdete na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se krásně a já se těším zase na viděnou.